Víš, co je na panický atace nejvíc scary? Že máš pocit, že umíráš, i když tvé tělo jenom totálně panikaří. Najednou nemůžeš pořádně dýchat. Hlava se ti motá a srdce ti buší. Ale víš ty co? Panická ataka sama o sobě není nebezpečná, i když ten pocit je fakt crazy. V tu chvíli chce tvoje hlava jediné. Vrátit se zpátky do bezpečí. A k tomu ti může pomoct finger breathing. Vezmeš ukazováček jedné ruky a pomalu jim budeš přejíždět po prstech druhé. Začneme u palce. S nádechem pojedeš nahoru a s výdechem dolů. Výdech se snaž co nejvíce prodloužit a zpomalit. Nahoru a dolů. Tvoje hlava se začne soustředit na něco jiného, než je panika. A tvoje tělo dostane pocit, že už je možná v bezpečí. A nemusíš to zvládnout perfektně. Stačí dýchat.